Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát ze hry Terraria. Ano, Terraria. Já si už hned vytvořím postavičku. Jestli se tomu dá říkat postavička. Tak, bude to Elvis, ano, bude to Elvis. Už jsem přeběh. Takže Elvis, oh yeah. Bude mít růžovou barvičku Elvis. Ano. Růžovou. Tak. Já si vzpomenu, jak se to dělá. A už. Tak, to je ono. Tak. Můžeme začít. Plísek. No a takže vytvořil jsem si nový svět. Jdeme na to. Nevím, jak dlouho Terrarii budu natáčet. Možná natočíme pár videí s Jacobem. No a asi bych to ukončil poražením toho Skeletrona Prima. No. Jo, sexy. No, pojď, chceš to do zadečku? Tak, dobře. Nechceš, dobrý. Tak. Nejdu sem. Takže, o co Terrarii jde? Je to sandboxový svět kostiček. No, kostiček. Ano, sandbox. To teda hodně napovídá. Tak, kdyby si to chtěla udělat to. Šulinka, domeček. Tak. No. Tak. No, rozhodně kupre se bude hodit. Dnešní díl bude trvat tak 20 minutek. A dole vidím, že je altar. Ať je tam altar, ať je tam démon altar. A nic. Jo, to je pomalý jak... Nebudu říkat jak co, ale... Bangáč. Siťopík, já jsem pěkný siťopík. Jo, pojď mi. Dívejte. Ne, já to tam budu. Hop. Já už vím jak hele. Hop. A hop. Tak hop. Když tak napište do komentáří, co bychom měli natáčet. Tak. My si natěžíme nějaké dříví. Jelikož nejsme retardovaní, nebudeme bydlet v vylíneném baráku pod zemí. I když i to by se dalo, ale... Nedoporučuji to. Tady ten typek je hezky chytrý, že? Tak já jsem ho nejdu, to postavím pěkně. Tak. Hop. Tady, že? No, šup, pojď. Dělej ty. Dobře. Ještě někdo blbej, že? Tak. Ach jo. Za chvilku udělám menší střih. Jelikož budeme hledat baváček. Tak. Nevím, jestli budu hrát off-screen, ale spíš ne. Nemá to ani cenu.
tady ne. Až tady. Jo, tady. Tady by to šlo. Jo. Tak si ještě... Tak já dám menší střík a uvidíme, jestli budou správné plošinky. Čau. Já jsem zpět. Konečně. Ale dal jsem to ani ne půl minuty. Tak. Ještě se tady odkopám. Ach jo, to tak pomáhá. Nevím, jak dlouhé to je, ale bude to ani na 20 minut. Taký úvod. Když tak napište, co bych měl dělat v začátku. Jestli mám porazit oko Cthulhu, nebo jestli mám kopat. A můžu vám říkat i vtipy, Tak, jo, kupu dál. Ještě kuprek. Ta měděná sekira je úplně na prd. Teď vaříč opíchuju slajmíka. Pojď. Jo. To je zrušo. Tak. Pak to možná tady vyčistím. Tady ten kopeček celý. Nebo co to vůbec je? A já si jdu pro kamínek. To je blbá věta. Jo. Teď královnou jsem já. Možná už v tomhle díle budeme mít měděné brnění. Jo, já jsem nadržený na to brnění. Jo. Slajmíku. Co ty tady děláš? Co ty tady děláš dole? Já. No nic, to bylo velmi trapné. Jo. Dáme ruskou trojku. Tak jo, no, tak jenom orálek. Když on vypadá jako Ken, ne jak Elvis. No co už, to je jedno. Tak pojď, což to do trošičky. Do trošičky. Jupi, uděláme 4 kucí. Uděláme 4. No tak kucí. Jak to udělat, abyste mi udělali 4? Jak to 4 kucí? Co zlej. Nebavím. Tak. Když nevím, kde je ten Sucharda, nebo jak se jmenuje. Hopla. Tak ten začáteční domeček teď bude taky menší. Jelikož. Nechme. Ty seš veliký. Tak. Ne, to nechci, aby to tady bylo. Tak. Asi uděláme dřevěný baráček s... jak se to jmenuje? Jak se to nazývá? Ježimaria. Jo, už jsem si vzpomněl, jupi, konečně. To je pocit. Udělám si dřevěný barák jo, s kamennou zdí. To trvalo. Tak.
mi stačilo. Jo, tak to jdu na mě, jo, ty trochu. Jopi, pojď. Asi to neměl rád. A to už. Tak. Pecičko. Jo, potřebuji tarče, že? Konečně, pecička. Pec. No jo. Tak. Kolik jich mám? Tak. Čeroným. Škoda, že to není jak v Minecraftu. Tady jdeme do postýlky a přečkáme noc, že? Tak. Že bych tady udělal Pandora stromy, jak v Avataru. Tak jo. Budou to Pandora stromy. Pandora stromy. Pandora stromy. Víte, že už Minecraft má? Ne, nevíte. Já vám to nebudu říkat. Minecraft totiž má 1000 odběratelů, chápete to? Chápete to? To není možný. Jak to schání, ty vogo? No jo, Minecraft je Minecraftový tatík, nebo jak by se to dalo nazvat. Tak, a já bych dnešní video ukončil tím, že dostavíme baráček. Bude takové nejlepší ukončení videa. Bonga. O nic. I když nevím, jestli jsou ty vlasy růžový. Jsou takový zajímavý, zvláštní. To být zvláštní. A kurňa. Jo, právě naopak. Teď se to můžu užívat. Pojďte kuci. Jo. Pojďte kuci. No to kuci. A když on je lepší docela i ten krumpáč, no. Já to bohužel. Rychle radši dostavím ten barák. Ještě to by se to tady stalo, blbečku. Pardon. Tak. Padni tam odsad. Dělej. Ryan a Písek. Pojď. Jo. No nic. No tak Ryan se bude užívat s panem zombíčkem. To je lepší sestava. Abych tak pravdu řekl. Tak. Doufám, že tady ještě něco bylo. Ne, nebo jo? Ne. Já mám nápad. Tak. Se tam půjdeme podívat. Ježišmarja. Kucí, no tak ne táto. Jo, Zlobivý jsou. A jak to si? Že mám další galík.
Má to weak knockback? Nebo má to aspoň knockback nějaký? To je knockback. Happy. Zahrajeme se pinball. Teda baseball. Pojď. Nadhazovač. Jde nadhazovač. Kurňa. Nadhazovač. Ano, nadhazovač. Au. To bude bolet. To bude bolet. No. Já bych pro dnešek tento díl ukončil. Napište do komentáři. Napište do komentáři, jestli se vám tento díl líbil. Jestli bych si neměl změnit postavičku. No. Co bylo? Ježišmarja. No a já se s vámi rozloučím. Nashledanou, dámy a pánové, já se s vámi pro dnešek loučím. Čau. Kurňa, řekl jsem čau.